Ale já jsem řekl jasně, že ne. Prostě půda se neodprodá, dokud budu živý. Městské divadlo v Mostě uvede jako sedmou premiéru této sezóny nekompromisní konverzační komedii Jiřího Havelky s názvem Společenstvo vlastníků. Obyvatelé domu se v jakési tělocvičně schází ke schůzi a diváci mohou sledovat jejich vztahy, vyjadřování i spory. Režisér, který v Mostě nastudoval už třetí inscenaci, říká, že to určitě stojí za to, aby se diváci na představení zašli podívat. Lidi můžou vlastně se i přijít podívat na to, jak vypadá představení, který nemá žádný zvuk, žádnou hudbu a má jenom jedno světlo. Tady není žádná světelná změna. Tady prostě přijdete na schůzi vlastníků sem k nám do tělocvičny a prožijete tady s náma hodinu 20, hodinu a půl konverzační komedie a myslím tý úplně tý fakt komedie na dřeň. Specifikum konverzační komedie spočívá v naprosto civilním projevu aktérů. Není zde žádná divadelní stylizace a režisér tvrdí, že právě toto ve spojení s tématem, které mnozí znají osobně, vytváří z této inscenace tu největší komedii. Jiřímu Havelkovi myslím, že se podařilo něco, co se dařilo kdysi Miloši Formanovi třeba, že je takový ten styl těch hogofogo tobolků, lásky jedný plavou lásky, takový toho, že máte dojem, že se díváte na lidi ze svého okolí, že to nejsou žádní velký hrdinové, že to jsme my. Tak asi to jsou důvody a taky proto, že je tady 13 herců neustále na jevišti a že Mostecká činohra má ten soubor čím dál lepší, takže myslím, že je rozhodně proč přijít. K vidění jsou různé lidské typy, stvárněné zcela věrně. Paní Roubíčková, co by jakýsi arbitr právní správnosti procesu schůze, má neustále námitky. Její představitelka za svou postavu řekla, v jaké náladě Roubíčková na schůzi přichází. V naprosté pohodě, protože pro paní Roubíčkovou je to jediné štěstí, vlastně, co zatím v životě poznala a je to pro ní ta největší radost, aby mohla být a dívat se na to, jak se ostatní chovají a aby mohla dát hlasovat a mohla všechno schvalovat a mohla všechno kontrolovat. Takže jí to moc baví a moc se těší. Schůzi ovšem oficiálně řídí manželský pár Zahrádkových. Mohou se diváci těšit i na konflikty? Jasně, jako to chodíme za lidma, nějaký konflikty budou, ale takový běžný. No. Budou i ty sociální mezi těma lidma, jako mezi těma vlastníkama a pak samozřejmě budou i mezi náma. Takže budou i takový ty ze života, ty rodinný. Hlavně závěr je takový, či si můžu trošku jako prozradit, dopředu bude takový napínavý, trošku ostřejší. No právě, jak na to kouká manžel Zahrádka. Ne, na to koukám, no já si myslím, že to je hlavně o těch konfliktech, no. O těch konfliktech, to řešení těch různých problémů, že prostě 100 lidí 100 chutí, takže 100 názorů na různý problém, no. Takže to se vlastně střetává, ale není vlastně ta hra jenom o tom, o těch problémech. Nová mostecká premiéra rozhodně stojí za vidění, už jen proto, že je tak odlišná od ostatních inscenací. Konat se měla v pátek 17. prosince, ale z důvodu nemoci v souboru byla přesunuta těsně před Vánoce. A co divákům na konci kalendářního roku přeje umělecký šéf Mostecké činohry? Předeslal, že divadlo i přes pandemická opatření a dopady nemoci stále pracuje. Snažíme se dotáhnout všechno dokonce, včetně naší premiéry 21. posunuté premiéry 21. prosince. Takže bych divákům popřál dobré, šťastné a zdravé Vánoce. Ještě lepší nový rok a v divadle u nás na viděnou. Po premiéře 21. prosince se první repríza Společenstva vlastníků hraje ještě mezi svátky 29. prosince a pak 14. ledna. Já jsem vlastník. Vlastník. Výborně. Mám takovou malou pohřební službu, ozvěte se.